Já bych teď přivítal tady pana Noveského jako člověka, který kandiduje do Senátu za obvod Mělníkovu. Jsem rád, že přijal pozvání na to, abychom se kromě toho, na co je jako znalý odborník a vyjadřuje se k tomu už dost dlouho, a to je energetika, podívali i na odvětví, kterým se zabýváme my jako nadační fond Pravda o vodě. A ono je to totiž propojeno a spolu to souvisí. Bez vody nebude elektrika a bez elektriky nebude voda. My jsme oslovili v podstatě kandidáty Senátu jako nadační fond, kteří se uchází o to pozici z toho důvodu, že nás zajímá, co si vlastně o té vodě myslí. A položili jsme nějaké základní otázky, na které nám odpovídali. A já bych teď pár těch otázek tady položil taky. A pak bychom se ještě podívali na problematiku regionu Kladna-Mělník a vodárny Kladno-Mělník. Takže jestli mohu, tak nebo tak poprosím o odpověď úplně na jednoduchou otázku, která nemá jednoduché řešení. A to je, jaký je váš názor na ty v podstatě čtyři nebo pět nejzákladnějších strategických odvětví pro fungování státu, pro ten sociální smír? A to je energetika, plynárenství, vodárenství a teplárenství. Případně i odpadové hospodářství, protože to všechno spolu souvisí. Kdo to má mít v rukou, kdo má ovládat nejenom vlastnit, ale ovládat a spravovat ty peněžní toky, jestli to má být bráno jako veřejná služba, nebo to má být bráno zdroj v podstatě do podnikání, to znamená dolování zisku. A jestli to má být v rukou municipalit, to je jedno, jestli stát nebo krajské vodárny nebo krajské společnosti, anebo v rukou soukromých firem. Takže ten dotaz by mohl být trošku širší. Já se obávám, že ten dotaz by měl být širší, protože tam se jedná o další infrastrukturu, jako je dopravní infrastruktura, jako je potravinová soběstačnost, jako je bezpečnost. Tohle jsou všechno věci, kromě těch věcí, které si vyjmenoval, to znamená voda, elektřina, plyn, teplo a podobně. Tak kromě těchto věcí samozřejmě toto by mělo ovládat stát, protože to patří do v podstatě do kritické infrastruktury a většina z toho je veřejný statek. Ano. A jako veřejný statek by s tím taky stát měl nakládat a stát by v každém případě měl tyto strategické záležitosti držet v rukách. Tady se hovoří třeba o energetické bezpečnosti. Energetická bezpečnost v tomto státě ta byla úplně ignorována a bohužel je ignorována dlouhodobě. A opravdu dlouhodobě my jsme se snažili, ta naše skupina, energie není luxusní zboží, který zakládá, vlastně nás v podstatě semknula a inženýrka Vytázková, je tam inženýr Štěpán, inženýr Janeček, inženýr Vlk, inženýr Beran a já, to je takový ten základ té skupiny, tak my prostě víme, že musíme zachovat nějakou infrastrukturu tady státní a pod dozorem státu a pod kontrolou státu a my jsme opravdu velmi intenzivně se snažili na to, co bylo v tu dobu nejjednodušší. Koupit 6 podzemních zásobníků zemního plynu, které by zajistily určitým způsobem částečně, bohužel ne úplně, ale aspoň částečně energetickou bezpečnost z hlediska zemního plynu. No a v té vodě je ta situace podobná. Navíc ta voda souvisí s tou energetikou výrazně, protože oni jsou to spojité nádoby. Protože například bez vody by tady nefungovaly vodní elektrárny a přečerpávací elektrárny. Bez vody by nám nefungovaly atomové elektrárny. To je potřeba si uvědomit, protože málo kdo si uvědomuje, že nedostatek vody může způsobit ohrožení provozu jaderných elektráren. A to dost významným způsobem. A já osobně vodu od jakživa považuji za nedílnou součást toho všeho. A přiznám se, když jsme stavili plynovody, tak jsem si dával pozor samozřejmě na telekomunikační zařízení, protože tehdy byl velký průšvih, ale hlavně jsem hlídal vodu. Já jsem věděl, že ta voda je opravdu základ života. Takže kdy někde byl vodovod, tak jsme postupovali vždycky s velkou pečlivostí, aby jsme to vodovodní potrubí nenarušili, protože vím, co to znamená, vím, jaký je to problém kontaminací a všeho možného. A naši předkové se dokázali s tou vodou popasovat nadmíru úspěšně. Teď si vezměme Jakuba Krčína, jeho systém rybníků, který nám každý záviděl. My jsme uměli zadržování vody úplně excelentní. My jsme uměli spoustu věcí, které se dneska úplně zapomněly. Dneska se k tomu občas ministerstvo životního prostředí, jak já říkám, ne životního, ale životního prostředí vrací.
A toto ministerstvo nám říká dneska, že by se mělo někde dělat něco zadržovat nebo tak, ale vlastně tady v tom chybí úplně systém. A já se obávám, že ten systém chybí, zatímco naši předkové, ať to udělali dobře či špatně, tak dokázali třeba postavit velká vodní díla. Jo? Ona byla spojená s energetikou, ale v podstatě i taky to sloužilo za prvé k likvidaci, nebo respektive k eliminaci následků ničivých povodní, což je jedna věc. Za další to sloužilo taky jako zásobárna vody, to si taky musíme říct. A v neposlední řadě, to, jak říkám, ta energetika, což zase je můj šálek čaje, abych to tak řekl. To znamená, bez vody tady není života a upřímně řečeno, k té vodě se chováme, nebo ty minulé vlády a ty minulé, já, ono tam je otázka, co byla vláda, co by kraje tehdy, co. Prostě ta voda se svým způsobem a ty vodovody a to se prostě v podstatě rozkradlo víceméně. A to si myslím, že to je zásadní chyba a tam je úkol dalších vlád, určitě ne této, protože tahle se snaží likvidovat energetiku, takže na vodárenství podle mě vůbec nezáleží. To znamená, je potřeba opravdu začít na tom pracovat a každá další vláda by se měla snažit základní, to znamená vodu, elektřinu, plyn, prostě všechny tyto věci dokázat perfektně ovládat, stejně jako bezpečnost a podobně. Tak to takový krátký úvod. No, já hodně děkuju za tenhle nadhled, jo, protože to je věc, kterou spoustu politiků nemá. Já k tomu mám dvě připomínky. My jsme přišli s nějakým návrhem, nějakou koncepcí, která je postavená na nějakých prioritách, v podstatě, které souvisí s tím financováním a zavedením systému. My máme první bod petice, máme koncepci vytvoření dlouhodobé vodárenské, řeknu, národohospodářské plánování. Jo, to je první bod té petice, která je druhá, je tam samozřejmě i pohled občana, garance práva lidí na vodu v ústavě. To skočím, to též chybí v energetice, to též chybí v energetice. No, ono to je, no to je prostě všude, jako to je právě to, o čem mluvím, že ty 4, 5, to je, já samozřejmě chápu, že to jsou i další věci. Pozor, všechny veřejné služby, pokud se zprivatizují zisky a ze státní se jejich náklady, tak jsme fakt kolonie, jo. Ale teď je to podstatné, že my jsme navrhli nějaké body, které vlastně by vedly k tomu, že se to začne to klubko rozmotávat. A souvisí to samozřejmě s tím, že chápu, že na té vodě souvisí průmysl, zemědělství, samozřejmě energetika, bezpečnost, sociální smír, zdravotnictví, prostě všechno. Jo, může být, když budeme bez elektriky, tak se prostě, já nevím, zahřejeme se s dřevem, ale pozor, nebude pitná voda, jo. Samozřejmě nebude elektrárna, jo, a tak dál. Nebude čištění kanalizace, protože žádné čistčovky nepojedou. Takže ono to samozřejmě je spojená nádoba. Proto já teďka točím tyhle rozhovory se senátory nebo s kandidáty do senátu. Proto jsme to odnesli do toho senátu, protože ten senát považujeme za víc apolitický, nebo tak, že by měl být víc apolitický a rozhodně by neměl fungovat jako trafika pro staré politiky, kteří kryjou záda těm, co se sedí ve sněmovně, a už vůbec ne pro nějaké podržtašky nebo případně nominanty nějakých prostě oligarchů nebo koncernů nebo kohokoliv jiného. Jinak to nemá smysl. Jinak opravdu souhlasím s občany, kteří říkají, že to je prostě drahý špás, který by jsme si neměli vlastně, by neměl existovat, ať se ti lidi živí poctivě, a ne, že tam budou prostě fungovat s tímto stylem. Mám dvě zprávy, které souvisí s tím, že jsme v tom senátu už nějakou formou tu problematiku otevřeli. Je tam řádově 20 lidí, kteří to chápou a řekli, že ta petice, že je nesmysl tu petici zhodit ze stolu, ale pak je tam samozřejmě část, která jede v té linii, no, my bychom si museli udělat pořádek ve vlastních řadách a začít to klubko rozmotávat a pro spoustu politiků je pohodlné sedět 6 roků na židli, brát obrovské peníze a v podstatě nic neřešit. To funguje ve všech těch odvětvích, o kterých jsme se bavili. Když to chápeme teďka takhle národohospodářsky, tak já to ještě trošičku vztáhnu i k tomu regionu, odkud si ty, a to je Kladno. Protože já se té problematice věnuju od roku 2002, kdy jsem zjistil, že tady probíhá nějaký nájezd na ty městské vodárny, velmi rafinovaný, trvalo 17 roků soudům to rozklíčovat, nebo taky mi to trvalo pochopit, 2 měsíce, 3 měsíce, ale soudy nepochopitelně řešili 17 let a museli jsme dojít až k ústavnímu soudu, aby to řešili pořádně. A už nám konečně dali za pravdu, že ty smlouvy, kterým
se nějakou formou ten koncert dostal do pozice, že si to mohl ovládnout, nainstalovat tam svoje lidi, pak si z toho v podstatě vyzobnout to, co generuje zisk a peněžní toky, a pak vrátit ty trubky těm městům a obcím a prostě říct, vy jste vlastník, vy si to do toho investujete, my jenom prodáváme vodu a v pohodě, my máme právo na zisk, my jsme podnikatelé. Jako jo. Tohle je důsledek absolutního diletantství a z druhé strany si myslím, že i korupčního jednání části politiků, ne všech, spoustu lidí bylo podvedených těmi hezkými sliby, ale je tu řešení. A zrovna Kladno je příklad, kde jsme poměrně daleko došli v těch rozsudcích. Já jsem ti je posílal s tím, ať se na ně podíváš. Týká se toho, že jsme v podstatě prokázali, že lidé z koncernu Veolia byli toho vedení té městské vodárny, konkurenčního podniku na instalování protiprávně. A teď někdy 28. nebo 26. to teď nevím přesně ten datum, bude probíhat soud k valné hromadě, která v podstatě schvalovala pověření představenstva uzavřít ty smlouvy s Veolia, a my říkáme, že to je protiprávní, protože lidé, kteří tam seděli, jsou v konfliktu zájmu, to je jedna věc, a informace předložené starostům byly prostě lživé. Jo? To je v podstatě, to stojí podle mě hodně na hranici, možná i za hranici podvodu. Ano, to o tom se bavíme. Určitě by mě v tom případě zajímalo, jestli se stihnu na to podívat. Je mi jasné, že nejsi odborník, který může teď říct problematice Kladna to, co řeknou ti soudci, kteří to studovali 10 let, ale přesto tvůj názor na ten základ. My jsme to včera probírali trochu s právníky panem Vackem a panem Reichlem, že cesta z toho je podle mého názoru ve třech krocích. Tam, kde to je protiprávní, prostě a už jsme blízko, tak tam opravdu prokázat, že to bylo protiprávní, a v okamžiku, kdy něco bylo ukradeno, tak se to vrací, a ne, že to kupujeme za draho zpátky, plus se vrací neoprávněné obohacení. Musí se to samozřejmě prokázat, ale tady jsme blízko. Druhá věc, tam, kde to není takhle možno a trvalo by to strašně dlouho, tam prostě fakt důrazným postupem zákonodárců a vlád trvat na tom, že se to dostane zpět do rukou státu nebo krajských, případně okresních vodáren, a přestane se to provozovat jako zdroj dolování zisku, ale bude se to provozovat jako veřejná služba, protože na rovinu všechno kolem té vody, všechno kolem té elektriky, všechno kolem toho plynu vždycky zaplatí nakonec občan. A pokud tam investuje do toho občan, tak myslím, že budeš se mnou souhlasit, že kdo investuje, tak tomu mají ty investice vydělávat. Nebo případně ty zdroje, které z toho potom plynou, být použity na obnovu toho odvětví. Takže bych se rád zeptal, jak se díváš na ten pohled, tvůj zdravý selský rozum. Nejsme ani jeden soudce, ať tohle to rozhodují soudci, případně právníci, ať to přesně komentují, ale myslím, že lidi bude hodně zajímat ta situace i kolem toho Kladna a případné řešení. Já jsem když soudce byl pro tu informaci. A to já nevím. A? Já jsem byl takzvaný soudce z lidu, jako v podstatě soudce laik, protože v 90. roce vlastně odešli všichni ty, co tam byli, ty STBáci a podobně, a velký partajníci, kteří tam seděli z důvodu politických. Takže já jsem v městě Brně, jsem byl zastupitelstvem zvolen jako soudce z lidu a soudil jsem. A musím říct, že trošku ty zkušenosti, které mám, a upřímně řečeno všechny ty tři kroky, které jste tady řekl, nebo ty tři zásady, jako to znamená jednoznačně řešit i trestně právní otázky, protože tam samozřejmě došlo evidentně k trestným činům. Všechny ty věci, že by lidé měli vlastně na tom profitovat, jediné věci bych s tou trošku nesouhlasil. Lidi by z toho jakoby neměli mít profit, ale měli by z toho jako nějaký zisk, oni by z toho měli mít ten profit, že budou tu vodu dostávat opravdu za velmi slušných lidských cen, jo? Protože je potřeba, aby lidi vodu měli, protože bez té vody opravdu není života, s tím, že samozřejmě musí tam v té firmě zůstat na to, aby se dali dělat investice, aby se dala dělat řádná údržba a tak. Já se přiznám, já jsem zažil jeden takový příběh. Zažil jsem ho ve Strašnicích, kde praskla vodovodní přípojka, kde ten dotyčný vlastník objektu požadoval, když rekonstruoval objekt, tak požadoval a chtěl udělat novou vodovodní přípojku na své náklady. Nebylo mu to umožněno. Vodovodní přípojka je v pořádku. Samozřejmě asi za 5 let nebo za 10 let vodovodní přípojka praskla.
došlo k velké zatopení objektu. A když se zavolala povrchová služba pražských vodáren, tak povrchová služba přijela, zkusila na hlavním řádu zavřít závěr, který tam byl tam šoupě, tak zkusila zavřít to šoupě, tak samozřejmě to bylo vymalováno. Šoupě samozřejmě se ani nepohnul, to bylo zarostlé. Tak říkali, není žádný problém. Šli na konec ulice, na konci ulice, kde začínal řád vodovodní, tak na jedné straně to bylo vymalováno, a druhé straně to, já to zkrátím, nemá se o tom dlouze hovořit. Půlka strašnic byla zavřená. Půlka strašnic byla zavřená, protože oni nebyli schopni to zavřít. A já jsem se těch chlapů ptal, protože jsem u toho náhodou byl, jak jsem se těch chlapů ptal, a říkám, prosím vás, a jak často vy děláte údržbu? Oni říkají, no to ne, to se outsourcuje, to my vůbec neděláme, to je outsourcovaný, a kdo by to měl dělat? Já jsem říkal, na vodě, když my na plynu jsme dělali co půl roku, jsme protáčeli šoupatají kuláky a plyn nezarůstá, voda zarůstá. Jasné, jasné. Každý, kdo má doma kohout, tak pro boha, jasné, všichni si otáčejte kohoutkama, protože když si s nima nebudete otáčet, tak už se nám pak nikdy neotočíte. Voda zarůstá, ta má tuhle tu negativní vlastnost, i když jim vodu máme jet, ale ten plyn nezarůstá, přesto se protáčel, přesto ta údržba prostě byla ten základ. A já jsem starý provozák, doslova do písmene, protože jsem dělal provozního náměstka, když jsem zřizoval jeho českou plynárenskou, dělal jsem v Beně, jsem dělal investice provoz, takže všechny tyhle ty věci já znám a opravdu, jak se zanedbá údržba, nedávají se peníze do údržby, tak to je vždycky konec. A to já se obávám, že u té vody teďka nastává a máš pravdu, Radku, tam se děsím jedné věci. Oni teďka do posledního dne z toho budou tahat peníze, pak odejdou prázdný účty, všechno prázdný a všechno nadzrají k rekonstrukci. A to nastane obrovský problém. A tam proto by měly být vedení k odpovědnosti ti lidé, kteří to zavinili, a hlavně by se měl tento stav co nejdříve napravit. Já myslím, že v podstatě není moc co dodávat. Jenom s tím selským rozumem člověk dochází, že s vlastním majetkem by hospodařil tak nebo nakládal tak, jak mluvíš ty. A pokud takhle to funguje s mým majetkem, tak pak by to úplně stejně mělo fungovat s tím veřejným. Problém je, že já nechápu, jak to, že to nechápou ti politici, protože jsem přesvědčený, že nikdo z nich by to neudělal s vlastní studnou a s vlastním řádem nebo s nějakou nemovitostí, kde má připojenou vodu. Jo. Ale nebo tak, ne, že to nechápu, já to chápu. Tam je v tom spoustu leností, spoustu pohodlí, spoustu zbabělosti a fura peněz. A vlivu a moci, jo, pocitu moci. A samozřejmě, když... Pardon. Víš, kdy to pochopí, víš, kdy oni to pochopí. Teďka budu citovat, teďka budu citovat Mirka Ševčíka, on to říká o elektřině. A je to opravdu geniální jednovětové zhrnutí. Lidem se rozsvítí, až se zhasne. Jo, a ty politici, až jim nepoteče voda. Když nebudou mít vodu, tak v ten moment to začnou chápat úplně jinak. V ten moment to budou vidět úplně jinak. Tam já vidím obrovský ten, protože bohužel prostě to takhle funguje a to je ta chyba. No, no já tohle to říkám trochu jinak, já to říkám, že lidi pochopí důležitost vody, až jim vyschne studna. Jo, to je v podstatě to samé, jenom trochu jinak. Ta logika toho, já jsem nedávno mluvil s jedním politikem, který mi normálně řekl, pane Novotný, proč do toho furt šijete, když mi teče málo voda, tak otočím víc kohoutkem. Prosím vás, krajský zastupitel. Jo, já jsem se pak na něho díval a bylo mi ho bylo vlastně líto, jako ne, že mi, já jsem se styděl z jedné strany, že Ježíš Maria, toto je krajský zastupitel, ale ta argumentace lidí, kteří jsou na této úrovni, je šílená. A to samé samozřejmě je má zkušenost se Senátem, to asi tady neodpustím říct, kdy nám tu petici, prosím vás, zhodili tím, že řekli, že všechno, co požadujeme, je vyřešeno nebo se již řeší a proto je petice nedůvodná. Já jsem 14 dnů potom, co jsme to na tom v Senátu obhajovali, a já to tam obhajoval, prosím vás, nejenom já jako ekonom, ale měl jsem tam i člověka, který 20 roků řídil z pozice představenstva, předsedy představenstva okresní vodárnu Přerov. Pomohl jsem mu a on hlavně aktivně ubránil tu vodárnu třikrát proti nějakému nájezdu různých koncernů a překupníků v rukou měst. Díky tomu taky ty vodárny zaprvé všechny peníze od lidí reinvestovali do obnovy infrastruktury, protože klasika, když vím, že mě čekají investice, tak si přece nebudu vyplácet zisk
a pak nemám na investice. Co to je za blbost? To prostě může udělat jenom fakt jako buď skorumpovaný politik, hloupý politik, anebo prostě někdo mentálně nemocný. Jo? A nebo cizinec. Ano, ale cizinec tomu to je jedno, protože ten nevlastní tu infrastrukturu. Jo? Ten, a ten je on tady nebydlí. On tady nebydlí a nebude ano. bydlet. Ano. Je tam problém taky. Jo, takže tohle je věc, kterou jsem v tom senátu opravdu nepochopil a nechci to chápat na rovinu a nechci se s tím smířit, takže já jsem už rovnou na tom plénu řekl, podívejte, my jsme vám tu dali důkazy, rozsudky, tabulky, čísla, přehledy, je to na vás, jak si to jako posoudíte. My budeme tu nápravu prosazovat dál ze spodu, půjdeme přes rozsudky další, půjdeme přes to, že petice je dneska podepsána 30 tisíc lidí, seženeme 100 tisíc podpisů, když bude třeba seženeme 200 tisíc podpisů, budeme je sbírat a budeme to dělat do té doby, dokud se to nenapraví. A v tu dobu, když jsem tohle řekl, když jsem toto řekl, tak to bylo poprvé, když jsem si všiml, že ti, co čuměli do těch mobilů, zvedli hlavu a vytřeštili na mě oči, protože si mysleli, že tím, že to odhlasujou, že to je vyřešené a už to nebudeme, takže se nás zbavili. Ale prosím vás, tohle to není o tom, že se nás někdo má zbavit. To je o tom, že ten problém jenom roste. Další otázku, kterou jedinou mám, jakou formou se dá pomoct lidem jako si ty k tomu, aby lidi věděli, koho nebo jo, koho volit a koho nevolit. To já si myslím, že je jediné, co je, to je i ta cesta, že s těma lidma, kteří tam kandidujou, napříč politickým spektrem, prosím vás, já sice teďka mluvím s člověkem, který je z pro, ale já mluvím i s některýma lidmi z SPD a dělám i se člověkem ze sociální demokracie. Nemám v tom problém, pokud ten člověk projeví zájem a dokonce i odvahu takhle vystoupit. Jo. Takže jakou formou v podstatě ti lidi vidíš, že by mohli pomoct? Já si myslím, že můj názor je jednoduchý. Začít se ptát, informovat a přijít volit v prvním a hlavně v druhém kole. Tvůj vzkaz těm lidem by byl asi jaký? Já tě nejdřív dovolím trošku upřesnit. Jo. Já tam, jasně. Já tam sice kandiduju za pro, protože tehdy pro mě to nabídlo, ale je to v dohodě s SPD a je to s podporou SPD. A protože i sociální demokracie tam nikoho nenasadila, tak mě pomáhají někteří lidi ze sociální demokracie, takový ty slušní lidi. Takže jako tam je takováhle podpora. Samozřejmě je otázkou, protože do hlavních médií nás nepouštějí ani Váďu Štěpána, ani Pavla Janečka, ani Alenu Vitáskovou, ty se snaží se nás vytěsnit, protože samozřejmě tohle je plně nebezpečný z hlediska zase toho transferu těch obrovských, ne mnoha miliardů, ale mnoha set miliardových zisků mimo republiku. To znamená, tady ta pomoc, lidi si o tom musí říkat. Já když jsem na besedách s lidmi, protože já dělám kontaktní kampaň tím, že dělám besedy s lidmi. No, protože ono, upřímně řečeno, stát u stánku, navíc já jsem měl 22.8. na operaci s plotínkama, takže já nevydržím stát, což je teda trošku problém. Ale stejně, jako to nejsou housky. Opravdu, voda, energie, to všechno jsou věci, které chtějí opravdu lidem vysvětlovat a chce to jim pečlivě říkat, protože lidi nevědí. Oni nemohou vědět, protože ta voda, stejně jako ty energie, by prostě pro ně měla být absolutně marginální záležitost, kdy oni by prostě to měli dostávat za slušné ceny, neměli by se bát, že když si pustí o něco víc kohoutek, jako tam ten chytrý krajský zastupitel, takže potom se nezaplatí účtu za vodu, neměli by se bát, že když nechají osvíceno, že přijdou o barák, protože nebudou mít účet na elektřinu, nebo když zapomenou, nebo když budou si hodně topit, takže přijdou v obarách kvůli tomu, že nezaplatí účty za plyn. Čili tohle to jsou věci, které by opravdu měly být ten základ. A neměli by lidi se obávat si pustit vodu, zatopit, rozsvítit, protože to by měla být samozřejmě. A to je ale jediný, kdo tohle to může zajistit, je stát. Protože nikdo jiný nemá a taky od toho si platíme ty vlády. Bohužel, jak jsi říkal, že ti ho bylo šíto, mě třeba bylo i to premiéra Fialy, tak jak se chudák vyjádřil kolem té manifestace toho třetího, jak jsme byli na tom Václavském náměstí, kde já jsem tam neřekl jediné slovo, které by se týkalo voleb nebo politiky, já jsem hovořil pouze o odborných záležitostech, že je potřeba opravdu odborně to řešit. A souhlasím s tím davem a s těmi lidmi, že pokud tato vláda není schopna nebo ochotna to řešit, takže opravdu by měla jít dát demisi a opravdu by a dělají něco jiného, dělají to, co umějí. A pokud dělají to, co neumějí, nebo nedělají vůbec nic, tak to tento stát likviduje.
a likviduje to nejenom tu vodu, likviduje to ty energie, likviduje to jasně, vlastně všechno. jasně. Takže to je asi mé slovo. Ať lidi spolu mluví, ať se baví, mám zkušenost, že ty lidi, kteří spolu mluví, tak se potom ptají. Já miluji otázky, když se mě někdo zeptá. To je za prvně to nutí přemýšlet, za další sám si získávám i zdroje a to je další věc. Já těm lidem jsem schopen to vysvětlit a já jim to nevysvětlu odborně, abych se s nima hrářil, tamhle jsou nějaký to. Já jim prostě říkám, pokud možno v jednoduchých větách a pokud možno velmi jednoduše, co to vlastně je, v čem spočívá ta energetika, v čem spočívají všechny ty ostatní věci. Ty přirozené monopoly prostě mají ten charakter, který mají a s tím se v podstatě nedá nic dělat, kromě toho, že se k tomu stát bude chovat slušně a že se bude chovat slušně ke svým občanům. Tečka. Výborně. Já ještě řeknu jednu věc, na kterou jsem v podstatě teď slyšel i o tebe. A to souvisí v podstatě se slušnýma lidma napříč politickým spektrem. Problém nejsou ti lidi dole v jednotlivých politických stranách. Z 90% jsou to lidi, kteří tam, dokonce ti, co si tu stranickou legitku nechají udělat, tak ti jsou prostě vyslovně přesvědčení o správnosti té myšlenky a snaží se potom řešit ten program a podobně. Problém jsou vedení těch politických stran a ten systém toho, že nahoru jdou lidi, kteří mají ostré lokty a vlastní zájmy a ne zájmy státu. To je můj názor na celé politické spektrum České republiky napříč politickými stranami. Problém nejsou ti lidé dole, dokonce i často ani uprostřed, ale nahoře. A je to dané i tím, co říkal pan Hnízdil nebo lidé, kteří napsali knihu Psychopati jdou do práce a podobně. Že jsou situace, kdy nahoru jdou lidi, kteří prostě nemají zábrany, nemají pokoru, nemají znalosti, ale mají chuť a pouhu pomoci. A to procento v normální běžné populaci psychopatů je někdy 2-3%, a Hnízdil řekl 10, 8, 10 a v některých případech až 15. Jo. A to je jedna věc. A druhá věc je, pak tam jdou ti, kteří jim nosí ty tašky a jsou rádi, že za ty peníze tam sedí. A podle mě jediná šance je, nebo jedna z šancí, která je právě upravit to, že jeden z těch zákonodárných orgánů, a začněme tam, kde těch lidí je míň, to je ten Senát, a jsou teďka volby do Senátu, to je taky ta logika, prostě přestanou tam lidé volit lidi, kteří už víme po 6 letech, po těch 30 letech a 6 letech jejich účtování, že prostě nebudou aktivní, nebudou dělat. Oni třeba nechcou ani škodit, ale oni jsou zbabělí. Jo? A tam musí jít lidi odvážní, kteří jsou schopni jít proti proudu a samozřejmě mají zkušenost. To je můj názor. A je mi úplně jedno, jestli ten člověk je, prosím vás, nebo z SPD, z ČSSD, z ODS. Já totiž jsem bránil některé vodárny s lidmi ODS proti lidem z ODS. Jiné z ČSSD proti lidem z ČSSD. Dokonce jsme v některých regionech zaregistrovali, že se spojovali lidé z ČSSD a ODS proti lidem z ČSSD nebo proti lidem z ODS. A to prostě není to o stranách, je to fakt o lidech. A to je věc, kterou jsem strašně rád, že můžu teď tyhle ty rozhovory dělat, protože podle mě z toho čiší, jestli ten člověk přemýšlí a používá zdravý rozum a mluví na lidi česky nebo maďarsky, protože já někdy panu Fialovi fakt nerozumím. Jako jo, a díky bohu, že nerozumím, protože kdybych rozuměl, tak asi musím sedět na jiné straně barikády. A poslední věc, udělali jsme vodárenský profil pana Noveského, já tomu říkám vodárenský profil, kde jsme každému z těch kandidátů, který se na nás nějakou formou obrátil nebo nás na něj někoho upozornil, zaslali stejné informace jako stávajícím senátorům, které jsme informovali posledních 6 let nebo 4 roky nebo 2 roky podle toho, jak tam jsou. Poslali jsme mu specifikum k daného regionu, kde on kandiduje, ta znamená v tomto případě je to Mělník neboli vodárna Kladno Mělník, plus rozsudky. A samozřejmě jsou tam i odpovědi jeho, navazuje to na tenhle ten rozbor, nebo rozhovor. A současně najdete na těch našich stránkách i profil protikandidáta, stávajícího senátora, který sedí v tom senátu 6 let. Teď si nespomenu. Pan Holeček Zastan. V jeho případě hlasoval proti vyšetření těch protiprávních instalací a proti zacyklení peněz občanů v ceně vody, což si myslím, že může být jako dobrý lakmusový papírek pro to, koho chcete volit nebo nechcete, protože je velmi pravděpodobné, že ten člověk tak, jak se chová ve vodárenství, se bude chovat i v těch dalších odvětvích a tak, jak se choval ve vodárenství 6 roků, že se bude chovat dalších 6 let. To znamená, pokud to nechcete řešit, volte pana Holečka, pokud to chcete řešit, velte někoho, kdo řekne,
už na začátku, před těma volbama, prosím vás, je třeba s tím něco dělat a já chci dělat tohle, tohle, tohle. Takže děkuji za rozhovor, za čas a přeju úspěch. Přeju úspěch a přeju lidem, aby si uvědomili, že tohle mají v rukou. Ahoj. Děkuji. Ahoj, díky.